teď bych chtěl právě trochu představit tu encykliku Fratelli Tutti, poslední encyklika papeže Františka, protože opravdu mám pocit, že to může být pro nás, pro celou farnost a pro každého z nás něco důležitého. A doufám, že ti několik slov, které řeknu teď, vám budou dát chuť to přečíst, protože to je opravdu zajímavé. Ale chci taky vám dát několik klíčů, abyste mohli se orientovat v této encyklice. A právě první bod, to je právě, že to je encyklika. A encyklika je nejvyšší formou texty papeže, hned po konstituce, které jsou dogmatické. A papež František nenapsal jenom encykliky, ale napsal taky posynodální apoštolské exhortace, které nemají oficiálně stejnou doktrinální váhu, ale které jsou také důležité. A hlavně ta první, Evangelii Gaudium, která je považována za program pontifikátu. Tak právě jsou 5 posynodní apoštolské exhortace papeže Františka. Ta první je Evangelii Gaudium, radost Evangelia, ohlasání Evangelia v současném světě. A to je z roku 2013. Potom byla Amoris Laetitia, radost z lásky, o lásce v rodině 2016. Pak Gaudete et exultate, radujte se a jasejte, to je taky vhodný na dnešní téma. A to bylo povolání ke svatosti v současném světě v roku 2018. Potom bylo ještě Kristus vivit, Kristus žije, k mladým lidem a k celému božímu lidu. To bylo v roce 2019. A potom Querida Amazonia, milovaná Amazonia, k božímu lidu a ke všem lidem dobré vůli v roce 2020. Tohle to jsou ty posynodální apoštolské exhortace, ale ty encykliky jsou jenom 3. Ta první to bylo Lumen Fidei, světlo víry v roku 2013. Potom byla Laudato Si, buď pochválen v roce 2015 a Fratelli Tutti, všichni bratři, roku 2020. A můžeme opravdu si všimnout, že ty encykliky jsou všichni o vztazích. Lumen Fidei, to je o vztazích k Bohu, o vírže. Laudato Si, to je vztah k planetě. A Fratelli Tutti, to je vztah k lidem. Právě ty vztahy jsou velmi důležité pro papeže Františka. A můžeme taky si všimnout, že dvě z encykliky jsou sociální encykliky. Co to jsou sociální encykliky, sociální učení církve? To je část morální nauky, které se zabývá životu ve společnosti. Dá se říct, že to je o politice nebo o politické organizaci světa. A to je zajímavé, že to začínalo, ty první sociální encykliky byly na konci 19. století. To znamená
v době, kdy papežovi ztratili politickou moc, protože v roku 1870 ztratili to církevní statu v Římě a už neměli politickou moc, a to znamená, že mohli mluvit o politické organizace nezištně. A právě to začínalo a ty sociální encykliky nebylo tolik. Můžeme se podívat do seznamu. Ta první právě v roku 1891 od papeže Lva XIII. To je Rerum Novarum, který je o sociální otázce nebo dělnické otázce. A potom často, když byly výročí, byly další sociální encykliky. Quadragesimo anno od Pia XI. Mater et Magistra a Pacem Interis od Jana 24. Popularum Progressio od Pavla VI. Laborem exerces solicitudoi rei socialis ad centesimus annus od Jana Pavla II. Potom je Caritas in Veritate od papeže Benedikta XVI. A potom jsou ty dvě od papeže Františka, Laudato Si a Fratelli Tutti. A je to zajímavé si všimnout, že většinou každý papež napsal jednou sociální encykliku, kromě Jan Pavel II., který napsal 3, ale dohromady napsal 14 encyklik a 3 z toho byly sociální encykliky. A Jan 23. taky napsal 2 sociální encykliky, ale z 8 encykliky. A papež František napsal 2 encykliky sociální ze 3, nebo se dá říct, že ze 2, protože ta první encyklika, Lumen Fidei, napsal nebo začal napsat papež Benedikt XVI. Právě papež František řekl, že to bylo napsané na 4 ruce. Ale ty 2 encykliky, které jsou přímo a kompletně od papeže Františka, jsou sociální encykliky. A to znamená, že to ukazuje to důležitost sociální otázky, sociální dimenze pro papeže Františka. Možná ještě, to je dlouhý úvod, ale to je asi důležité, abyste pochopili, to si říct něco o tom, co jsou hlavní principy sociálního učení církve. A ten je základ sociálního učení církve, to je důstojnost člověka. Tohle je základ všeho. Všechno v sociální nauku nebo učení církve zde jde z toho, že člověk má důstojnost, který nemůže mu vzít, protože je stvořený Bohem. A potom ty principy, to je společné dobro jako cíl, abychom našli způsob, jak všichni mohli prožít něco dobrého. A druhý princip je univerzální určení statku jako předpoklad, abychom dosáhli to společné dobro. Jmění musí sloužit všem. V tom je také rozhodnutí pro rudé, nebo přednostní rozhodování ve prospěch rudých, že právě všichni ty jmění statky musí sloužit všem.
Třetí princip je subsidiarita. To je, že problémy musí se řešit na nejnižší úroveň, co nejblíž ke člověku. Například to znamená, že stát nemá zasahovat do věcí, které můžou se řešit na úrovni obce nebo v rodině. A s tím je spojený čtvrtý princip spoluúčast nebo participace. Každý člověk má mít možnost se zúčastnit na řešení problémů, které se otýkají. V tom je například taky demokracie. Pátý princip je solidarita. A to jsou ty klasické principy sociální učení církve, ale v poslední době je otázka, jestli po encyklice Laudato Si neexistuje šestý princip, to je princip udržitelného rozvoje nebo zachování životního prostředí. Zatím to není úplně jasný, jestli to patří k principu sociálního učení církve, ale asi je to na cestě, protože to sociální učení církve se vyvíje taky, protože ta situace se vyvíje, se změní a to sociální učení církve taky se přizpůsobuje. Tak tohle to bylo jako úvod, abychom věděli, co je to sociální encyklika, ale teď přímo k textu Fratelli Tutti. Jsem chtěl nejdřív vám dát několik klíčových slov, které jsou v tom, abyste viděli hlavní téma. A první slovo je bratrství. To je jasný, to je v titul Fratelli Tutti, všichni bratři. A můžu citovat první odstavec, který to vysvětluje. Cituji: Fratelli Tutti. Těmito slovy se svatý František z Asízy obratil na své bratři a sestry a předložil jim způsob života, vyznačující se chutí evangelia. Z Františkových rád zde chci vybrat tu, ve které vyzývá k lásce přesahující zeměpisné bariéry i vzdálenosti. Prohlašuje v ní blahoslaveného každého, kdo miluje druhého, když je od něj vzdálen, právě tak, jako když je s ním. Těmito několika prostými slovy vyjádřil podstatu bratrské otevřenosti, která nám dovoluje uznávat, vážit si a milovat každého člověka, aniž je fyzicky blízko, bez ohledu na to, kde se narodil nebo kde žije. Druhý výraz, který je v podtitulu, je sociální přátelství. To je encyklika o bratrství a sociálním přátelství. Nejlepší definice je asi na číslo 99. Láska, schopná překračovat hranice, je základem toho, co může být v každém městě a zemi nazýváno sociálním přátelstvím. Ryzí sociální přátelství ve společnosti umožňuje pravou univerzální otevřenost. To má daleko k falešnému universalismu těch, kteří neustále cestují do ciziny, protože nedokážou snést nebo milovat své vlastní lidi. Co často ty výrazy papeže Františka, které jsou dost silní, dost kritický, ale právě to, které umožňují, abychom se položili otázku, jestli co děláme je správně. A se dá říct, že sociální přátelství je více na lokální úrovni,
že to je láska na lokální úrovni, která je otevřena pro univerzální bratrství. Protože další klíčové slovo nebo klíčová dvojice slov je globální, lokální, nebo identita, otevřenost. A možná to je čísla 142. Je třeba mít na paměti, že napětí vzniká také mezi tím, co je globální a tím, co je lokální. Je třeba věnovat pozornost globální dimenzi, abychom neupadli do všední malichernosti. Zároveň však není dobře ztracet ze zřetele to, co je lokální a umožňuje nám stát nohama na zemi. Spojení obou těchto dimenzí nás chrání, abychom neupadli do jednoho ze dvou extrémů. První počívá v tom, že lidé žijí v abstraktním a globalizujícím universalismu. Druhý počívá v tom, že se stanou folklorickým muzeem lokalpatriotických poustevníků, odsouzených opakovat stále totéž a neschopných nechat se oslovit tím, co je odlišné, a ocenit krásu, kterou Bůh šíří za jejich hranicemi. Tam taky je jeden výraz, to folkloristický muzeum lokalpatriotických poustevníků. To papež František má rád takové výrazy. Další klíčové slovo je dialog nebo kultura setkávání. Uznat, že druhý má právo být jiný a že to může být bohatství. Dialog je cesta, abychom budovali něco společně a hledali společně pravdu. Skoro celá 6. kapitola je o tom. A patří k tomu obraz mnoho stěnů. To je číslo 145. Náš model musí mít tvar mnoho stěnů, ve kterém je respektovaná hodnota každého jednotlivce, kde celek je víc než část a je také víc než pouhý součet jeho částí. Mnohostěnná, to je ta diversita, ale jednota v diversitě. A další téma, to je rozhodnutí pro druhé, nebo přednostní rozhodování ve prospěch rudých. Rozhodnutí pro rudé, promiňte. Je to důležitá téma pro papeže Františka. Už na začátku svého pontifikátu skoro první den nebo první týden řekl, chci církev rudou a pro rudé. A píše o tom hlavně v odstavci 234 a 235, ale téma je přítomné skoro od začátku až do konce. A pro Františka není to ideologické, ale velmi konkrétní. Například číslo 234. Rozhodnutí pro rudé nás má vést k přátelství s rudými. A číslo 119. Papež cituje svatého Jana Zlatoustého. Nezdílet naše bohatství s rudými znamená okrádat je a připravovat je o obživu. Bohatství, které vlastníme, není naše, ale jejich. Nebo cituje také svatého George Velikého. Když něco rozdělujeme potřebným, nedáváme jim to, co je naše, ale vracíme jim to, co patří jim. To je aplikace principu univerzálního určení statku.
že mění statky musí sloužit všem. Další klíčové slovo je slovo sen. To je minimálně 10krát a v klíčových místech, ale občas bohužel přeložení jako ideál nebo vize. A v originálu, předpokládám, že originál je ve španělštině, protože to je jazyk papeže Františka. Právě ve španělštině to je pořád slovo sen, sueño. Ideál nebo vize je něco z rozumu, to jsou plány. Sen je něco, které pochází zevnitř a který vzbudí nadšení. Můžeme například myslet na Martina Luthera Kinga a Já v Dream. Papež ho cituje na konci encykliky. A to slovo sen je často v encyklice v číslo 6, 8, 10, 30, 287 a tak dále. A je to důležitý pojem pro papeže Františka. Například apoštolská exhortace Querida Amazonia byla už strukturovaná kolem sní. Každý kapitola je jeden sen. Sociální sen, kulturní sen, ekologický sen, církevní sen. A ve Fratelli Tutti to je například verš číslo 6. Předkládám tuto sociální encykliku jako skromný příspěvek k reflexi s nadějí, že osvědčíme svou schopnost odpovídat na současné pokusy o vylučování nebo přehlížení druhých novým snem bratrství a sociálního přátelství, které nezůstane jen u slov. V českém překladu máme novou vizi, ale myslím, že původně to je opravdu nový sen bratrství a sociálního přátelství. A číslo 8. Máme zde úžasné tajemství, které nám ukazuje, jak snít a proměnit náš život v nádherné dobrodružství. Jak důležité je společně snít. Jsme-li sami, vystavujeme se nebezpečí, že uvidíme přeludí, věci, které tu nejsou. Ale sny, ty se vytvářejí společně. Sněme tedy jako jedna lidská rodina. A potom v číslo 287 je to závěr encykliku a výzva o budování bratrství a je také téma rozhodnutí pro Rudé. Bohužel v českém překladem to je znovu slovo ideál na místo sen, ale s dovolením to opravují. Papež mluví o Karlu Foucauldovi, Charles de Foucault, a píše: veden snem zcela se odevzdat Bohu, stotožnil se s těmi nejposlednějšími a opuštěnými hluboko v africké poušti. V této souvislosti vyjádřil přání cítit se jako bratr každého člověka. Ale teprve stotožněním se s těmi nejposlednějšími se stal bratrem všech. Kéž Bůh vznukne tento sen každému z nás. Amen. A to amen patří k encyklice, protože to je opravdu poslední slovo encykliky. Potom jsou jenom modlitby, které papež dal na závěr. To znamená, že to, kéž Bůh vznukne tento sen každému z nás, to je poslední slovo encykliky. To je opravdu přání papeže Františka pro každého z nás. Tak bych chtěl ještě v dalším bodu říct něco o struktuře encykliky.
Jenom uvedu téma každé kapitoly, abyste věděli, kde máte něco hledat, nebo čím máte začít četbu, protože doufám, že budete mít chuť to přečíst. První kapitola má jako titul Stíny ve světě, který se uzavřel. To je, se dá říct, černá analýza, nebo možná realistická analýza problému světa. Ale skončí naděje. Číslo 54 a 55, to je o naděje. Druhá kapitola, Cizinec na cestě, to je podobenství o milosrdném Samaritanu. A to je srdce encykliky. To je, se dá říct, že to je modlitba se slovem a úvod k osobní modlitbě. A právě papež František je jezuita a používá ty iniciánské duchovní cvičení a nám doporučuje se dívat na osoby, co dělají. A zdůrazňuje, že můžeme se najít trochu u každého z osob přítomných, ale že nakonec jsou jenom dvě tábory. Ti, kteří se stávají bližními, nebo ti, kteří jsou spoluviníky lupičů. Třetí kapitola, to je ohlašovat a vytvářet otevřený svět. A v tom jsou hlavně ty principy, právě důstojnost člověka, otevřenost, svoboda, rovnost, bratrství, solidarita. Mluví také o sociální funkci soukromého vlastnictví, to je číslo 120, a vznikla z toho polemika. Někteří řekli, protože pro papeže soukromí vlastnictví není absolutní právo, a někteří říkali, že papež je neomarxista. Ale celá církev je neomarxista v tomto případě, protože to patří k sociální učení církve. A například to je v katechismu katolické církve číslo 2042 až 2406. A právě to je kvůli tomu, že to univerzální určení statku soukromé vlastnictví nemůže být úplně absolutní. Máme povinnost se sdílet. A čtvrtá kapitola, srdce otevření ke světu. To je téma setkání kultur a taky od něj mluví o migranti. To je další polemická téma. Pátá kapitola, lepší způsob politiky. To je téma lid a populismus, ale hlavní téma je politická láska. Láska v politice. A šestá kapitola, dialog a sociální přátelství. To je od něj o kultuře setkávání. Sedmá kapitola, cesty k novému setkání. Mluví o konflikty, je téma spravedlivá válka, trest smrti, ale předtím odpuštění a smíření. A osmá kapitola, náboženství ve službě bratrství ve světě. To je hlavně o mezináboženského dialogu.
Tak chtěl bych ještě se zastavit na několik zajímavostí v této encyklice. To první zajímavost to je, že jako Laudato Si tato encyklika nemá titul v latině, jak tradičně, ale v italštině. A ještě jako Laudato Si to jsou slova od svatého Františka z Asízy. Papež František nevzal jenom jméno od svatého Františka, ale i téma. A v úvodu dává za příklad bratrství setkání svatého Františka se sultanem Al-Malikem Al-Kamilem během křižáckých tažení. A to nám vede k druhé zajímavosti. Je to v dějinách církví první encyklika, která má muslimský spoluautor. Velký imán Ahmed Al-Tayyib z Kairské univerzity Al-Azhar, se kterým papež podepsal 4. února 2019 v Abu Dhabi dokument o lidském bratrství pro světový mír a společný život. Papež píše v číslo 5, tato encyklika předkládá a rozvíjí některá významná témata uvedená v dokumentu, který jsme společně podepsali. A už v Laudato Si papež uznal inspirace od pravoslavného patriarcha Bartoloměje a už to je encyklika, který má spoluautor nekatolik, ale muslim. Jsou lidé, kteří nemůžou to potknout. Jinak pro mě osobně jsou velmi zajímavé i ostatní osoby, kteří jsou citované hlavně v posledních odstavcích. Kromě svatého Františka je taky Karel Foucault, který je jeden z mých nejoblíbenějších vzorů, ale papež cituje i nekatoličtí bratři, jak je nazývá. Martin Luther King, baptista, Desmond Tutu, anglikán a Mahatma Gandhi, hinduista. A všichni tyto osoby mají společně vztah k nenásilí. A také v 7. kapitole papež se distancuje od teorie spravedlivé války. Zvolá už nikdy válku. To je číslo 258. A vyzývá všechny křesťané, aby bojovali za zrušení trestu smrti. Číslo 268. A když jsem členem českého AKATu, AKAT to je hnutí křesťanů za zrušení trestu smrti, za zrušení mučení a trestu smrti. Pro mě to bylo velmi zajímavé to přečíst. Ale to je můj pohled. Každý z nás může asi najít něco pro sebe a je to na vás, abyste četli a nezapomínejte snít o bratrství a sociální přátelství a to uskutečnit. Ale právě to bude poslední bod mé přednášky. To je konkrétní kroky k bratrství. Snít o bratrství a ho budovat, ale jak? Slíbil jsem, že nabízím konkrétní kroky ke bratrství, které můžeme konat v této poslední době a možná i potom. Bylo to trochu troufalé, ale jsem našel několik příkladů. První možnost to je modlit se s textem o milosrdného Samaritana
s komentarzem druhé kapitoly encykliky. Jak jsem řekl, to druhé kapitola encykliky je to jako inaciánský úvod k modlitbě. A když se modlíte s tímto textem, nezapomínejte uvést do praxe poslední větu podobenství. Jdi a stejně jednej i ty. Jinak další možnost, to je, že papež říká, to je číslo 12, stále víc globalizovaná společnost z nás činí sousedy, ale nečiní z nás bratry. A přidá, to je trochu dál, číslo 48, nesmíme ztratit svou schopnost naslouchat. A možná jedna možnost, jak dělat konkrétní krok k bratrství, to je si udělit čas, abychom poslouchali ostatní. Nejdříve ti nejbližší v rodině a pak i ostatní. Je to opravdu způsob, jak budovat bratrství. A jinak v úvodu encykliky papež mluví o setkání svatého Františka se sultanem Al-Malikem Al-Kamilem, jsem to už řekl. A možná můžeme se rozhodnout se setkat a otevřít dialog s někým, který považujeme za nepřítele. Možná bez platných důvodů, jenom protože je jiný než já. Papež nás povzbuzuje, existuje architektura míru, ke které přispívají různé společenské instituce. Ale existuje také umění pokoje, které zapojuje nás všechny. To budovat mír, to není jenom pro ti, kteří sedí nahoře, ti vládí, ale každý z nás může budovat mír. A v kapitole o politice papež píše, láska je také láskou občanskou a politickou a projevuje se ve všech skutcích, které usilují o budování lepšího světa. A píše taky, politika je vznešené poslání a jednou z nejsilnějších forem lásky k bližním, protože usiluje o společné dobro. A papež uvádí příklad, pomůže-li někdo starému člověku přejít řeku, je to vznešený úkon lásky. Když pro něj politik vybuduje most, také je to úkon lásky. Nebojíme se angažovat do politiky na lokální nebo globální úrovni. Tímto způsobem také můžeme budovat bratrstvější svět. A další bod, když papež přemýšlí o lekce, které můžeme se učit z pandemie, píše, kež Bůh dá, abychom potom všem už v naší mentalitě nebyli oni a tamti, nýbrž jen my. To je číslo 35. A trochu dál číslo 54. Díky nedávné pandemii jsme začali se uvědomovat, že naše životy jsou protkaný a podpořovaný obyčejnými lidmi. Pochopili jsme, že nikdo se nezachrání sám. A možná pro nás otázka je, jak můžeme projevit vděčnost za tu solidaritu a jak ji kultivovat do budoucnosti. A papež píše také, jak důležité je společně snít,
To je číslo 8. Jaký společný sen můžeme vytvářet tam, kde žijeme? Jak podpořit kultura setkávání a sociálního přátelství v obci například? Nemám na to konkrétní odpovědi, ale stojí to za to hledat cestu a možná hledat společně. Tak tady se zastavím. Myslím, že četbu této encykliky vám určitě dá nové nápady a nové výzvy. A doufám, že budeme moct v naší farnosti zkonkretizovat něco z toho snu o bratrství, že naše farnost bude, že doufám, že naše farnost bude tím dál, tím čím víc bratrská, že budeme cítit to bratrství, to společenství mezi sebou. Tak, četbu encykliky, protože doufám opravdu, že budete se snažit to přečíst a požehnanou postní dobu.